Krásný dobrý den, moje jméno je Lukáš a vítám vás u další epizody podcastu Na dřevo. Dnes se budeme zabývat vytápěním, tak si pojďme představit naše hosty. Jako součást rodiny Šopíků nemohla zůstat stranou od oboru stavebnictví. Je absolventkou VUT v Brně, obor pozemní stavby. Již při studiu se věnovala rozvoji značky mastkových akumulačních kamen VAF, dříve Akustone, kterou před 15 lety založil její otec Michal. V současné době se již naplno věnuje značce VAF, a to v pozici obchodní ředitelky. Je milovnicí moře, písku, slunce, lyžování. Ve svém životě se řídí především intuicí a tvrdí, že teplo musí být, i kdyby hořelo. Barbora Šopíková. Vystudoval Univerzitu TGM ve Zlíně v oboru aplikovaná informatika a danému oboru se jako majitel vývojářské firmy nadále věnuje. Je milovníkem moderních technologií a ve své nízkoenergetické dřevostavbě si nechal instalovat FTO s velkým bateriovým úložištěm. A tím je jeho dům téměř energeticky soběstačný. Jako sekundární zdroj tepla si nechal před 5 lety instalovat mastková akumulační kamna VAF, která má napojeny díky výměníku do tepelného systému domu. Mezi jeho koníčky patří především malý syn a rodina. Jaroslav Loutocký. Krásný dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zajímalo by mě, jste zimomřiví, potrpíte si na teplo? Potrpíme. Určitě ano. Tak jo, pojďme si rovnou pustit reportáž a dozvíme se něco základního o mastkových kamnech. Teplo je hned po střeše nad hlavou snad to nejdůležitější, co dělá domov domovem. Téměř se dá říct, že tepelná pohoda přímo souvisí s tím, jak se budeme doma cítit příjemně. Nejrozšířenějším způsobem, jak domovu dodat útulné teplo, jsou krbová kamna. Ale ta je třeba neustále opečovávat, přikládat, čistit. Úžasnou alternativou jsou kamna mastková, moderní nástupce tradičních kachlových kamen. Vydávají podobné sálavé teplo a nepřehřívají vzduch. Jejich historie začíná ve Finsku, kde byly při chladných zimách objeveny unikátní vlastnosti mastku. Tento přírodní materiál, bohatý na křemen a magnezit, zajišťuje vysokou tepelnou vodivost a odolnost. Výhoda těchto kamen spočívá ve schopnosti udržet teplotu místnosti stabilní po velmi dlouhou dobu, což snižuje potřebu častého přikládání a vede k úsporám energie. Struktura mastkových kamen je navržena tak, aby maximálně využila přirozené schopnosti mastku akumulovat a dlouhodobě uvolňovat teplo. Důležitým faktorem kamen je jejich promyšlená komorová stavba a princip zpětného proudění vzduchu. Kamna se staví systémem stavebnice, kde každý prvek je detailně promyšlený. Na akumulované teplo proto uvolňují 20 a více hodin. Topí se v nich především dřevem, tedy obnovitelným zdrojem energie. Spalování je efektivní a nízkoemisní. Poměrně vysoká vstupní investice do mastkových kamen se rychle vrátí díky úsporám na vytápění, minimální údržbě a dlouhé životnosti. Mastková kamna jsou nejen praktickým, ale i esteticky přitažlivým moderním řešením, které přináší pohodlí, úspory a respekt k životnímu prostředí do každého domova. Tak jsme se dozvěděli nějaká základní fakta. Jaroslave, jak se stalo, že máte doma mastková kamna? Byla nám zima. My jsme dříve měli klasická kamna, ale vlastně ten prostor se nějakým způsobem přehrýval, takže jsme řešili nějakou alternativu a právě tady tohle byla jedna z možných voleb. Je tohleto jako ta základní výhoda mastkových kamen oproti krbovým? Je to tak, tam jde především o to sálavé teplo, které je prostě příjemnější, především o tom pocitu, že se nahřívá celý ten prostor, celý vzduch, všechny věci, co jsou v té místnosti, a ne jenom vlastně klasický u krbových kamen víření vzduchu a víření tepla. Takže určitě je to hlavně o tom sálovém teple a je to ta hlavní výhoda. Jako přijde mi úplně neuvěřitelný, že to 20 hodin sálá teplo. Je to fakt tak? Je to tak, já večer, když vlastně zatopím a přiložím a potom jdeme spát, tak dá se říct, že další den ještě večer jsou ty kamna nějakým způsobem vlažná a jde cítit, že se tam topilo. Je to vůbec, je to moderní věc, mastková kamna, nebo se spíš vracíme k nějaký už dlouho propátrané tradici? No, určitě to moderní věc není. Vychází to vlastně z principu kachlových kamen. Akorát v dnešní době designu a architektury se potřebovalo přejít na něco trošku hezčího, modernějšího. Takže vlastně princip zůstává stejný. Je to stejný princip jako u kachlových kamen. Ten původ je vlastně ve Skandinávii, protože tam jim to je blížší než nám. Tam to teplo vyhledávali více než my. Takže tam je to takové pro ně jako všednější. A u nás vlastně ten mastek se používá až v posledních pár, možná desítek let, ale je to spíš nový materiál.
Jsi zmínila, barvu, teda jako jak vypadají, tak mi by zjímalo, jestli jsou vždycky šedivý, nebo jestli můžou mít jako různě barevný maskový kameny. Tohle je docela častá otázka i našich potenciálních klientů, takže vlastně ta barva je pokaždé jiná. Já vždycky těm klientům říkám, budete mít doma šedý kamna, ale neřeknu vám, jestli budou světlý, nebo budou tmavý, nebo budou s žilkama, nebo budou se zelenýma flekama a podobně. Takže vždycky je to odstín šedé, mění se to, hodně se ta struktura mění, my totiž nevíme, co se v tom lomu postupně bude těžit, co nám vlastně přijde, ale vždycky jsou to odstíny šedé, jenom se prostě mění ta struktura, ta barevnost a ta škála té barevnosti. Těží se to u nás, nebo prostě dovážíme mastek? My mastek dovážíme, my máme vlastně lom v Indii, takže my mastek dovážíme z Indie. Jsou další ložiska po celém světě, bývaly i v Česku, ale bohužel jako s postupem času to takhle už vlastně v Česku ani možná v Evropě nějaké blízké těžit nejde. Ty zákony se prostě mění, obnovit lom není tak jednoduchý, takže máme vlastní lom v Indii, ze kterého dovážíme ten mastek vlastně sem do Česka. Jasně. Já se zase mentálně přesunu k těm vašim konkrétním kamnům. Vy na ně máte připojený i výměník. Můžete mi vysvětlit, jak tohle teda funguje nějak společně klidně? Můžeme, určitě. Ty kamna vlastně, kromě toho, že akumulují teplo a dokážou potom nějaký čas sálat, tak v sobě mají výměník. Dá se to zjednodušeně říct, že to je nádoba, ve které je voda a která se vlastně ohřívá tím, když se tam topí. A potom v podlaze je to vlastně dovedené pomocí trubek přes čerpadlo do akumulační nádoby. Takže ta výhoda vlastně plyne v tom, že když já topím, tak zároveň ohřívám tu vodu a to znamená, že máme potom teplo do podlahového topení a i třeba do sprchy a na koupání. Takže když večer zatopíte, 2 hodiny topíte, tak ráno vlastně, krom toho, že kamny ještě pořád trochu sálají, tak vlastně máte i teplou vodu, ze které můžete vytápět podlahou. A nebo se v ní sprchovat. Ano, a i ten večer prakticky, nejenom ráno. Jasný, vlastně večer za tu hodinu a půl, dvě je poznat, že už je to teplejší ta akumulace. Je takhle řešení, které doporučujete klientu? Je to řešení. Ono samozřejmě v dnešní době je to trošku složitější, protože to samozřejmě navazuje na celkový ten systém toho vytápění. Ale určitě je to dobré řešení, rádi to doporučujeme, protože ten systém se dá řešit potom komplexně. Dá se vlastně vymyslet varianta, která by byla fajn pro ten daný dům, ale je to dům od domu. Nikdy není pravidlo, že jakmile se to hodí do jednoho domu, bude to prostě se hodit i do dalšího domu. Takže určitě je to ale dobrá varianta, protože člověk je zase o něco trošku víc soběstačnější. Kolik to vlastně tak váží takovýhle kamna? Protože jsem viděl v reportáži, že tam je přece jenom docela dost materiálu. Tak já nevím, je to půl tuna, tuna? Je to vlastně zhruba od tuny do 2,5 tun. Je tam potom velká role samozřejmě toho, jaký ten model těch kamen je. Takže zhruba takhle nějak se to pohybuje většinou. Takový ty nejklasičtější modely, které se prodávají nejvíce, tak mají zhruba 1,5 tuny. A ty vaše? Řekl bych, že tu 1,5 tuny budou mít, protože vyhřívají dost velký prostor, to znamená, že to jsou jedny z těch výkonnějších. Takže takový autíčko vlastně. V podstatě, jo. Dobře. A ještě by mě možná z toho uživatelského hlediska zajímalo, jak často je potřeba čistit kamna? Jak moc je to složitý proces? Kamna čistíme zhruba, nebo kamna na kamna chodí kominík každý rok, co je vlastně objednaný, takže normálně klasický kominík čistí spalinové cesty. A potom, co se týče jak kdyby uživatelské údržby, tak dá se říct, že já 2-3x za sezónu koupím takové to čistící poleno, to se do těch kamen hodí a ono to vlastně vypálí ty saze. Takže tím pádem ty kamna potom zjevně jsou úplně čistá, že když člověk přejede prstem, tak je to prostě čisté, není to vůbec černé. Já se divím, že jsem v životě nevěděl. Čistící poleno, tak jsem nadšený, že taky existuje. Já se koupím. Super. A teď klidně mi řekněte, že si to představuju prostě jak horní, jak válku, ale mohla by takováhle kamna být spojená i třeba se sporákem nebo s troubou? Přesně tak, jde to. Máme dokonce jeden takový model, který vlastně má troubu, mají umístěnou nad topeništěm, takže ten ohřev tam funguje fajn, funguje tam dobře. Zpětná vazba od klientů je taková, že jsou s tím fakt spokojení, pečou v tom, ať už chleba, cukroví, opravdu ten výkon té trouby je dostatečný na to, aby se v tom dalo něco upéct. Takže jako ten model je, pokud o to klienti zájem mají, tak je to jako dobrá varianta, opět zase soběstačnost a nějakým způsobem si dokážou obstarat třeba jídlo, pokud je nějaký blackout a podobně. A ještě mě napadá, já jsem jako původně kluk z vesnice,
A my jsme fakt měli jako pec. A pamatuju, že není děda spával. Ale že když ta pec opravdu roztopila, tak to vlastně nebylo moc na to si na to lehnout. Že to jako se fakt rozhavilo. Děje se tohle, nebo naopak tady výhoda je, že se to nepřepaluje prostě, takže to je vždycky v pořádku na omak? Tady je právě super to, že se to nepřepaluje, že ty kamna jsou vlastně bezpečná, i co se týká třeba domácích mazlíčků a dětí, to nám určitě potvrdí potom i Jarda rád, protože tam opravdu ta povrchová teplota je ruce bezpečná. Tam sice funguje nějaký instinkt, že ta ruka stejně ucukne, ale ty povrchové teploty jsou přívětivé, takže tam opravdu není pocit toho spálení, není tam potom nějaké riziko toho spálení a opravdu ty povrchové teploty nejsou tak vysoké. Souhlasím. My máme vlastně syna a nepotřebovali jsme kdyby k tomu krbu žádnou zábranu, protože podle mě ta teplota se pohybuje maximálně někde kolem 70 stupňů. A ano, člověk se lekne, ale není to tak, že by z toho měl nějaké spáleniny. Super. Barbaro, jak jste se dostala k tomuhle biznesu? Tak ta stavařina je tam nějak jakoby daná, no to se asi čekalo, ale... Přesně tak. Já jsem tak trošku šla ve šlepějích v podstatě celé naší rodiny, především mého táty. No a ono tak nějak to vlastně vzniklo tak nějak jako postupně, protože táta si toho místo toho, aby si ubíral práce, tak si nabírá. Takže já v momentě, kdy už jsem vlastně se blížila ke konci studií na vysoké škole, tak jsem si řekla, že by bylo fajn mu za prvé pomoct a za druhé jsem byla vlastně od počátku u vzniku VAF, takže jsem to tak nějak vzala za své a vlastně tak jsem se k tomu nějak propracovala postupně od úplně základního obtelefonovávání všech těch hovorů, které nám tam napadají, přes potom nějaký už uzavírání smluv a vlastně ve finále to celý potom skončilo na mě. Takže tak nějak postupně, vlastně přirozeně, nějakým procesem jsem se tady k tomu dopracovala. Jaký je to pocit, když to celý tak nějak skončilo na vás? Pocit je to super. Ono vlastně je výhoda to, že nikdy na to nejsem sama. Že opravdu můžu přijít s jakýmkoliv pro radu, ať už je to ten táta, který má opravdu spoustu zkušeností a dělal to spoustu let, ať už jsou to přímo kamna nebo další věci, co se týkají třeba marketingu a obchodu. Takže nikdy na to nejsem úplně sama, ale je dobrý vědět, kam si člověk může přijít pro tu radu. Super. Jaroslav, ale vy jste si pořizovali ještě akustou. Přesně tak. Jak jsi se vůbec dostal k tomu nápadu pořídit si mastková kamna? Kdo vás takhle inspiroval? Inspiroval mě vlastně to, že se ty kamna, nebo ten druh kamen, my jsme nějakým způsobem znali, že to existuje, ale měli jsme klasická kamna a jak jsem zmiňoval už na začátku, tak vlastně ten prostor se přehříval. A kromě toho samozřejmě, že jsme chtěli ty masková kamna, které vlastně se nepřehřívají, tak jsme hledali i něco, co je vlastně designově hezké a pěkné, co nám zapadne do toho interiéru. My ten interiér v domě máme, dá se říct, taky takový do šeda, což vlastně jde spolu s těmi mastkovými kamny. Takže z tohoto důvodu jsme zvolili tady tuhle značku. Proč teda rebranding? Rebranding měl spoustu důvodů, ale hlavní důvod bylo to, že když si především v Česku zadáte do Google Acoustone, vyjedu vám ušní kapky. A bojovat s farmaceuty a vést nějaký boj, který je především potom už o nějakých i financích, protože protlačit něco v algoritmech dnešní doby není úplně příznivý, tak hlavně to byl tady ten důvod, že opravdu spíš tam znělo těm lidem potom i když jsme někomu volali, že spíš akustika, spíš jim to evokovalo tady ten směr. Takže to už potom byla definitivní tečka, kdy jsme našli ušní kapky, že teda s tím musíme něco dělat. Takže jsme se pustili do toho rebrandingu. A proč teda VAF? Akustone je kámen, který akumuluje teplo, tomu rozumím, ale co je teda VAF? VAF je vlastně směs písmenek, která vznikla úplně nádherně s odkazem na vlastně VAFky, které byly v minulosti, který byl také zdroj vytápění, ale nám se líbilo, že je to jednoduše zapamatovatelný. To logo trošku evokuje ty kamna, je tam ten žlutý krásný čtvereček, který evokuje to ohniště. Takže vlastně je tam odkaz na tu historii, na to vytápění, ale zároveň je to jednoduchý, je to lehce zapamatovatelný.
Vlastně ještě jsem se chtěl trochu vrátit k té podstatě toho rodinného biznesu. Jak je táta parťák, jestli vám do toho nekecá, jestli do toho má důvěru, nebo jestli furt ví všechno líp? To by mě docela zajímalo. Pane, nevím, jestli tady sedí, jestli už jo, já myslím, že někde hned za bariérou. No, abych byla upřímná, nevyžádaný rady se objevují. To je asi jako úplně jasný, ale spíš my jsme na té bázi toho parťáctví. My opravdu ten vztah máme vybudovaný super, takže nám to klape i v té práci. Samozřejmě jsou dny, kdy se nerozumíme, kdy se nepochopíme, kdy to sem tam je na vykázání ze hřiště, ale jinak si myslím, že nám to funguje skvěle a právě naopak jsem ráda, že si mám za kým přijít pro ty rady. Super. To se hezky poslouchá, to vám přeju. A asi na závěr by mě zajímalo, jaké jsou plány značky VAV do budoucna. Plány samozřejmě vždycky musí být vysoko nastaveny, aby bylo co splňovat. Pro nás je primární to, že stále inovujeme, stále rozšiřujeme ty modely, ty vlastně jednotlivé řady. Ale především bychom chtěli začít kamna vyvážet i do dalších států Evropy. Možná i dál uvidíme, jak to půjde. Zatím máme za cíl Evropu. Teď se snažíme už expandovat do Švýcarska, takže doufejme, že to se nám letos povede a uvidíme, kam to bude zpět dál. No tak super. Tak vám přeju, abyste z nás udělali velmoc mastkových kamen. Já vám oběma moc děkuju za váš čas, že jste přijali pozvání. Děkuju. Taky děkuji. A s váma se těším zase na viděnou u dalšího dílu podcastu Na dřevo.